Tak já vás vítám u dalšího mého videa. Co budeme dneska vařit? No, dneska nebudeme vařit nic. Takhle to dáme stranou. A protože budou ty Vánoce, tak z toho uděláme takovou speciálku. Takže určitě už vás napadla otázka. A ta jeho dovede taky vařit? Samozřejmě, že dovede. A taky velice dobře. Ale máme to tak nějak spravedlivě na půl to vaření. Protože já si rozumím s tímhle. Kynutý těsto, to je moje, na to jsem specialista já. A moje žena je specialista na tohle. S tím já si zas tak moc nerozumím. Ty litý těsta a ty různý jiný. Nevím, jak to správně říct. Prostě ty blbý těsta, se kterýma já si nerozumím. Takže takhle to máme v naší rodině rozdělené. A teď tam budou pode mnou fotky. Všechno, co na těch fotkách uvidíte, je vlastní výroba od těsta až po finálový výrobek. Samozřejmě i ty vánoční. To vánoční cukroví, to je taky samozřejmě vlastní těsto, vlastní výroba. Prostě všechno, co tam uvidíte, je vlastní výroby. Kromě teda samozřejmě pití a podobně. No. Chtěl bych vám slíbit, že bych mohl ukázat nějaké recepty na vánoční pečivo, jenomže, jak říkám, dělá to má žena. Já v prosinci mám právě nejvíc práce za celý rok. Takže většinou u toho nejsem. Pokud se u toho naskytnu a bude to dávat smysl, aby to bylo vidět od začátku až do konce, tak vám to velice rád natočím. Ale stejně si myslím, že cukrovýho je na internetu hodně. A to naše cukroví je prakticky poctivý, děděný, z pokolení na pokolení. Takže na dnešní dobu je v tom hodně tuku, je v tom hodně cukru, tak jak to bývávalo kdysi za mých mladých let. A ještě díl. Jediný, čeho se určitě naskytnu, protože to převážně dělám já, bude pravý vánoční bramborový salát. Upozorňuji, bramborový salát, ne nějaký mezistupeň mezi bramborovým salátem a vlašským salátem, nebo mezi bramborovým salátem a pochoutkovým salátem. Čistý, surový bramborový salát. Vlašák a pochoutkový si kupuju občas na svačinu. Ten být na Vánoce nemusím. Takže s tím u mě můžete počítat. No a pak dále bych vám chtěl ukázat. Tohle to jsou sebrané spisy celý naše rodiny, od prababiček, babiček a tak dále a tak dále. Takhle to tu máme krásně. Má žena to má krásně popsaný. Jo, takže dejme tomu. Já prostě nevím co. Dál ukazovat, snažím se většinou ty šetřící. Tato kniha obsahuje třeba pravý hospodský recept na výrobu domácího malibu. Hospodský proto, protože když jste už potom v náladě v hospodě, tak nepoznáte, že pijete tuto náhražku, která je o víc jak po polovinu levnější než originál malibu. A tak dále, a tak dále. Plánuju, že bych mohl časem ukázat dvojctihodní koláče. Tady třeba kefírový koláč, bebe řezy, uhlířský špagety. Nevím, co by vás tak mohlo zajímat. No, ale tu knihu nemáme samozřejmě jenom jednu. Tady vám ukážu perlu nebo zlatý grál naší knihovny. Je to takhle stará kniha, myslím, že je vydaná z roku 1960.
jestli se nepletu. Tato kniha obsahuje kompletně všechny informace, co by každá hospodyňka měla znát. Kromě receptu, protože tady se najde porcování masa, skladování zeleniny, prostě zavařování. Tady se v té knize najde úplně všechno, tak jak to bylo za našich babiček. A pokud takovouhle knihu najdete někde, jak se tomu říká, ve starožitnictví, neváhejte a kupte ji, protože to nemá chybu. Tady je prostě úplně všechno, na co si vzpomenete. A nemá to chybu. Je to teda, podotýkám, starý, poctivý recepty, z poctivých materiálů, tenkrát teda ještě. Dneska už je to trošičku jiný, i ta hera už není hera a podobně. Ale můžeme si nějaký starý recept dát, když bude zájem. A až někdy pojedete ke své prababičce nebo babičce, pečlivěji propátrejte knihovnu. Možná, že tam právě zrovna tuto knihu najdete, protože dřív to byla prakticky povinná výbava každé nové nevěsty na vesnici. A co se týká toho bramborového salátu, když mi to vyjde, zatím to vypadá na 95%, bohužel v mé práci to jinak nejde. Dělám takovou práci, že když náhodou někdo vypadne z důvodu nemoci nebo čehokoliv jiného, zlomí si nohu, já ho musím nahradit, takže neznám hodinu, neznám den, jestli ho strávím doma nebo v práci. Jsem prostě střídač. Ale když to náhodou vyjde, tak určitě to video vydám nejpozději do 23. prosince do 18. hodiny na ten bramborový salát. Tak ahoj.